Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Jste normální. Tentokrát tady máme Lucku Levou, nebo spíš Lucii Levou, influencerku, fotografku, velmi kreativní duši. A co bych ještě tak, čím bych tě ještě tak mohla specifikovat, Luci? Já myslím ahoj, zdravím. Myslím, že kreativní duše naprosto vystihuje asi nějakou moji podstatu, protože v tom se může skrývat spoustu různých věcí. Myslím si, že už jenom když se na tebe divák podívá, tak je vidět, že jsi velmi kreativní a hravá. Luci, my tady máme jednu takovou otázku na začátek a to je, jsi normální? V žádném případě. Tak to si to správně. My jsme neuvedli, ty jsi vlastně velmi výjimečný host, protože my si většinou tady máme hosty, který trpí nějakou jako psychickou poruchou. Ty máš to štěstí, že psychiku máš naprosto zdravou, teda aspoň z toho, co já tě znám. Doufám. Tebe zradilo tělo, protože máš za sebou rakovinu střeva, která se ti 3krát vrátila, nebo nejen střeva, ale vlastně i... No, to je vlastně jakoby to 4. stádium, když už máte metastáze, takže mně se to zatím opakovaně vždycky vrací do jater, no. Do jater. Máš za sebou 5 operací, takže vlastně 3krát chemoterapii. 2krát chemoterapii, jednou ozařování a do toho ty operace, no. Ale ty jsi mě dneska ráno napsala zprávu, že bys hrozně nerada tady se vracela k tomu příběhu, já to úplně chápu, takže my tě tady nebudeme zpovídat, co se stalo, kdy to bylo. Spíš jenom by mě hrozně zajímala na tomhle příběhu ta psychická stránka, protože my tady většinou máme lidi, kteří mají tělo zdraví, nebo respektive víceméně zdraví, že to není vidět, a ty to máš přesně naopak. Jak člověk, který má nemocné tělo, může být zdravý na duchu? Jde to? To je zajímavá otázka. Já si právě myslím, že tím, že když má člověk nemocný to tělo, tak se mu hrozně obrní ta psychika a vlastně tím začne strašně moc růst. Teda možná ne každej, ale já si myslím, že já díky té nemoci zaprvé se cítím, že mi je tak 60 jako mentálně a myslím si, že jsem tím strašně vyrostla, protože jsem musela spoustu věcí velice rychle pochopit, abych mohla jako dál žít a fungovat. A myslím si, že mě to vlastně v tom mě to pozitivně ovlivňuje každý den, protože mi to naprosto změnilo nadhled jako na celý můj život a celkově na to žít na téhle planetě a jak fungovat tady, no. A kdyby si měla říct jednu fakt zásadní myšlenku, která ti hodně pomohla, můžeš třeba poradit, kdyby náhodou na tohle koukal nebo poslouchal člověk, který třeba prostě zjistí podobnou diagnózu, jako jsi měla ty. Umí říct fakt jednu větu nebo nějakou životní radu, která ti pomohla? Já si myslím, že mě se to v průběhu mění. Jo. Takže z začátku má člověk pocit, že nesmí ztrácet naději, což samozřejmě to je, myslím, že jedna jako z hlavních myšlenek. A pak žít vlastně jako každý den naplno, což vnímám teďka pro mě jako hodně intenzivně, protože se mi to vrátilo naposledy, tak najednou mě moje psychika nepustila dopředu. Nemohla jsem přemýšlet, co bude za měsíc, protože jsem měla strach, že třeba za měsíc už nic nebude. Takže žít teď a tady a užívat si každý den, každý moment, dávat si fakt jako plány na ten konkrétní den a ten vnímat plnohodnotně a vědomně, no. Luci, jaký to bylo, když jsi to poprvé dozvěděla? Co to bylo za pocity? Já si myslím, že fakt ten pocit se dá přirovnat k noční můře, kterou prostě žijete. Je to noční můra, nic jiného tam není, prostě je tam strach a temnota. Takže mně fakt připadalo, že jsem ve snu a zdá se mi fakt úplně hrozně hnusnej sen, ze kterého se prostě nejde probudit. A vlastně i to tak fungovalo, že já jsem třeba usla, probudila jsem se v noci a třeba trvalo 5 vteřin, než jsem pochopila vlastně, co se mi v tom životě děje a byla jsem znovu v té noční můře. Jako, myslím si, že fakt ten půl rok to byla jenom noční můra. Temnota, strach, noční můra, no. Kolik ti bylo? 27. Takže to bylo pro mě období, kdy jsem jako, jak to říct, no, to většinou člověk jako po vejšce, že jo, a buduje si tu svoji kariéru, má nějakou vizi o svém životě a já jsem měla samozřejmě to samé, já jsem hrozně taková jako akční, ambiciozní, měla jsem jako velký plány, velký cíle a najednou vlastně z té radosti z toho života, z takového toho naplnění
máte pocit, že vlastně můžete za chvíli umřít, což je jako, to je vlastně na té škále je to úplně ten opačný pocit, který vlastně jsem prožívala předtím, než jsem to zjistila, takže jako je to neuvěřitelný šok a je totální sešup. Takže to rovnou byla prostě otázka života a smrti v 27 letech. Ano. Luci, je to neuvěřitelný. Ty jsi prostě zdravý člověk, který se zdravě stravuje, netlačíš do sebe žádný fast foody. Vlastně si žila šťastný život. Chtěla si zpětně se nějak dobrat k tomu, proč se to stalo, nebo tyhle otázky jsou prostě úplně zbytečný a nejlepší je jít od toho a jenom žít jako v přítomnosti? No, samozřejmě já jsem člověk, který je hodně hloubavý a dost jako věci analyzuju a přemýšlím. Jsem taková, jak to říct, amatérská filozofka. To jsme tady taky. takže jsem si to hodně řešila, hodně jsem si to vlastně analyzovala. Ale já už to můžu jakoby zhodnocovat v průběhu těch 5 let, co se mi to vrací. Já si myslím, že se člověk asi propadne do nějakých depresí. Totálních, jako to je, jako, a hlavně já jsem čekala, že ona to byla jsem to zjistila, ale ještě za týden jsem šla až jakoby k onkologovi, který vám pak ještě budu dávat tu léčbu na míru, že ono to ještě trvá, takže vy třeba, dejme tomu, že jste ještě 3 týdny, víte, že to je prostě špatný, že máte v těle nádory, který prostě rostou. Je ti blbě. A 3 týdny se nic neděje. No, jako nechci říct, že to bylo 3 týdny, možná ty byly 3 týdny, možná 2, já už fakt jako přesně nevím. Ale většinou to tak je, většinou to trvá tak 3 týdny. A vlastně teď, když není ta léčba nic a víte, říkáš, že se jenom zhoršuje. A čekat, jenom čekat. Strašný. To bylo fakt hrozný, no. Tyjo, to je jako jenom se snažím na to nacítit, když to říkáš a je mi strašně úzko, ale já si vždycky takhle na sebe tahám nějaký věci. Ale pro mě jsi hrozná hrdinka v tom, nebo já vlastně tohle slovo úplně nenávidím. Mě taky vadí. Jo. Takže to, jestli můžu, tak to škrtám, ale jako ta odvaha toho, to sdílet na těch sociálních sítích je prostě neuvěřitelná, protože já si jenom pamatuju na moment, kdy jsem vlastně poprvé nahlas řekla jako nějaký poruchy příjmu potravy. Vlastně se mi strašně ulevilo, ale zároveň pak taky přesně máš takovou tu nálepku, jako ta s tou rakovinou, ta s tou mentální anorexí. A ty vlastně chceš žít ten normální život. Jako chceš to ukazovat zároveň, ale pak taky chceš někam přijít a být prostě jenom Lucka, která fotí. A ne Lucka, která fotí a předtím měla rakovinu. Jako. Takže mě hrozně vlastně mrzí, že tě tady teď máme jakoby za takových podmínek, ale vlastně mi to přijde strašně fascinující, jak moc s tím dokážeš jít ven, jako. Když jsi s tím šla ven, jaký byly reakce lidí? Právě důvod, proč jsem to udělala, bylo, že jsem si přišla hrozně sama, protože jsem neznala nikoho v mém okolí, kdo by tady v tom věku měl prostě rakovinu. A ještě ten typ rakoviny jako já, protože v té době, teď už možná, teď řekl, že to má víc lidí, jo, ale je to prostě, za ty 5 let se to fakt jako zhoršilo, jo. A vlastně mi říkali, že lidi 50 a vejš mají ten můj typ nádoru, který mám já, že to bylo celý jako záhadný, jak to, že to vůbec mám já takhle v mladém věku. A já jsem říkala, přece nemůžu být jediná. Takže já jsem vlastně jakoby hledala jsem lidi, kteří mají tu podobnou diagnózu, se kterýma bych se jako o tom mohla pobavit, protože jsem neznala nikoho. A to, že pak se z toho stalo, co se stalo, že jsem dělala osvětu, to byl fakt jako bonus, který jsem absolutně neplánovala. Můj první pocit nebo důvod, proč jsem to udělala, byla jako ta samota a najít někoho, s kým bych to mohla sdílet. No. A našla jsi někoho? Strašně moc lidí se mi ozvalo. Strašně moc. Jako myslím si, že na Instagramu mám obrovskou komunitu lidí, kteří jsou nemocní. Podle mě třeba tak 80% onkologicky a zbytek různý taky takový jako chronický, vážnější onemocnění. Jak třeba reagovala tvoje rodina, když jsi s tím šla jako ven? Byli s tím v pohodě nebo měli tendence ti říkat jako nikam to nedávej? No tak mému tátovi je přes 70, takže jako ten moc jako tady ty věci neřeší. Mamka, já myslím si, že ne, že mi to asi bylo jako zajímavá otázka, nad tím jsem nepřemýšlela, ale myslím si, že oni to nějak jako neřeší, jo. Že možná pak mrzeli třeba, když vyšly nějaký články hnusný, tak myslím si, že to jim není jako příjemný, ale jinak asi myslím si, že respektuju to, že prostě občas takhle o tom mluvím, no. Luci, já jsem si právě všimla, že ty nějak přitahuješ i lidi, kteří mají potřebu do tebe nějak jako šít a
co si myslíš, že zatím stojí? Jak jakoby je možný, že holka, která si prochází tímhle, má i za sebou, nebo jako jasně v sociálním světě, jo, ale má tam lidi, kteří najednou jí třeba napíšou, děláš se zajímavá jenom, nebo čím myslíš, že tohle je? Já si myslím, že tady ty lidi prostě nejsou v pořádku. Jakoby, já myslím, že to je jako ten typický trolling, jo, že já jsem totiž zjistila, že prostě existuje určitá komunita lidí a mají úplně, mi přijde, že jsou všichni jako přes kopírák, mají takový podobný jakoby profilový fotky, takový, já z nich cítím takový divnou jako temnotu, že podle mě to jsou lidi, kteří jsou jako nespokojení, nešťastní a jako jejich cíl je jenom prostě urážet ostatní, no. A bohužel si mě asi nějaký takovýhle lidi jako našli, vyhmátli a jim je to úplně jedno vlastně jako kdo jste a čím si procházíte, protože oni jsou podle mě úplně jako emočně plochý. Mně to přišlo úplně, já jsem to vlastně vůbec nepochopila, protože teď úplně si nejsem jistá, jestli myslím, že tě sleduju, ale že jsem právě tam i viděla tyhle komentáře a říkala jsem si, jakože chápu, dobře, nějaký trolling, dobře, ale tohle mi vlastně přijde tak strašně za hranou, že jsem si úplně říkala, co na tobě jim tak, jako víš, co je jako provokuje vlastně. A jestli je to ta otevřenost, tak to je strašný přece. Pane bože, teď to je super, že se dokážeme o těchto věcech bavit a myslím si, že minimálně, co vím já, u té hlavy to vede opravdu k nějakému uzdravení, když víš, že máš nějaký problém a můžeš o něm mluvit. Jo. Takže tohle mi vlastně přijde úplně nechutný a strašně s tím nesouzním. Mně přijde hlavně nechutný to přiživování se jako na neštěstí. Jakoby vy fakt prožíváte něco, co je otázka prostě života a smrti a někdo prostě jenom vymýšlí, jaký udělat titulek, abyste měli nějaký jako klid. Ty jsi mluvila o té víře, což je jako hrozně hezký slovo, ale zároveň se pod tím skrývá strašně moc věcí. Je mi jasný, že v momentě, kdy se poprvé dozvíš diagnózu, tak tam ta víra nějakým způsobem funguje. Ale když po druhý zjistíš, že se to vrátilo a pak po třetí, mám pocit, že vlastně věřit je jedno z těch nejtěžších věcí, které v tu dobu jako můžou být. Myslím, že tam jsou nějaký pocity jako zrady nebo jako možná spravedlnost. Ano, to je jako, že já jako váha. Strašně často říkám, to je nespravedlivý. Proč lidi, kteří jsou zdraví, přínosní, proč prostě se to děje? Předpokládám, že tahle otázka taky v tvý hlavě několikrát padla. Jo, no, otázka víry, to je jako, každý potřebujeme, aspoň nějakou jako formu a já už jsem ji vlastně jako asi, nechci říct, přestala hledat, ale já jsem měla předtím jako pevnou víru, že se mi to vlastně jako nevrátí, že to bude v pohodě. Pak se mi to vrátilo a já jsem to nechápala. Říkám, já jsem tak pevně věřila v to, že to prostě bude dobrý, dítě, jako říkají, víra tvá tě uzdraví, že jo, nebo prostě. Takže já jsem fakt byla úplně přesvědčena o tom, že se stal jako v úzkách nějaký omyl a teď už to bude jako dobrý, jsem se tak jako vyřešila. A prostě, no, a od té doby vlastně jako s tím bojuju, no. Takže já říkám, že ze mě se stává takovej trošku jako skeptik, možná jako cynik a říkám, jediný, co mi asi pomáhá, je jako humor, no. To je jako jediná stránka, kterou teďka se snažím jako v sobě intenzivně jako probouzet, protože říkám jako co jinýho, než je, tak jako nejdůležitějším přijde jako pobavit sebe a ostatní. V tom vidím jako největší smysl, protože spravedlnost podle mě prostě není. To je strašný. Měla jsi někdy pocity, že to obracíš proti sobě? Že jakoby je... já si totiž vybavuju, že Anička právě mluvila o tom, že měla pocit, že selhala. Anička Slováčková, že jsem to někde četla. Měla jsi i tady ty jakoby sebeobviňovací... Tady to úplně ne, ale naprosto rozumím jejímu pocitu a co tím jako vlastně myslela. Takže jakoby jakoby taky ten pocit znám, vím, jak to ona cítí, ale že by u mě tady ten pocit dominoval, to asi ne. Ale jo, je to jeden vlastně z pocitů, který většinou jako přicházejí, no. Hele, mám pocit, že tahle nemoc ti dá strašně důležitou věc a to je nějaký sebepoznání, jako ve všech koutech svýho těla, ano, svojí naprosto. duše. Začala si sama sebe mít víc ráda? Nebo zjistila si o sobě jako něco, co si předtím nikdy nevěděla a jsi na to pyšná? No, já si myslím, že já překvapuju sebe furt. Já jsem vždycky myslela, že jsem hrozně jako slabý člověk, psychicky. Já jsem si říkala, tyjo, taková
já jsem byla vždycky hrozně jako outsider, jo, ve škole, takže taková ta neoblíbená a říkala jsem si, no tak já jsem asi nějaká divná, ještě nějaká prostě jako ujetá vlastně. No říkám, no tak říkám, tak já nemůžu být prostě jako normální, no. A tak jsem si myslela, že jsem celá jako mentálně úplně jako jinde. Ale v závěru, nechci se jako chvástat, jo, ale myslím si, že naopak, chvástej se, protože... Že si myslím, že jsem jako psychicky hodně silná a možná silnější, než jako jsem si myslela a možná i jako některý lidi, protože když vidím, jak to zvládám já třeba a jako nikdo třeba jiný, tak si říkám, že já se dokážu hrozně rychle jako srovnat s těma věcma. Jo, že třeba teďka, když se mi to vrátilo po třetí, tak fakt to trvalo 24 hodin, než jsem se jako oklepala a zase jsem fungovala normálně, což je neuvěřitelný. To má už tam jako ta challenge toho mozku, už tam má ty spoje, takže jako bylo to hrozně rychlý. Že, jako je pravda, že pak převládá takový nový třeba pocit jako dlouhodobý takového toho už permanentního strachu, to tam jako bohužel je, ale taková ta adaptace na tu novou situaci, že myslím si zatím teďka to tak jako bylo, že to bylo jako hodně rychlý, no. Já mám pocit, že vlastně ten život ti dal, že když čteš všechny takové ty knížky o seberozvoji, tak tam je žít jako moc přítomného okamžiku. A mám pocit, že ty z tohle prostě musela udělat proto, aby si se nezbláznila. Musela, no. Takže vlastně skrze jako tu strašnou nemoc se dostala do nějaký svobody života, jako přesně, protože každý by měl žít tak, že nepřemýšlí nad tím, co bude za měsíc, ale žít prostě, já jsem tady teď a nevím, jak to bude zítra. Takže vlastně je to strašný, ale zároveň mám pocit, že to je hrozný dár, jako. Jo, jako samozřejmě máte tam prostě obrovskou zátěž té nemoci, to je neuvěřitelná zátěž, to je prostě 90%, co si prostě nosíte furt a jako je to přítomný. Ale zase na druhou stranu mi všechno jedno, nebo že prostě, že mě jako ty triviální věci života, což třeba normální lidi naštve, tak mě to je jedno. Jasně. To je tam jako, já mám vlastně obrovskou svobodu, protože to, co jako ostatní lidi jako rozhodí, nebo je prostě nějak jako štve, ježišmarja, já jsem vždycky na to podívám také z nadhledu a prostě se tomu dokážu jako smát, takže jo, vlastně jakoby je to divný říct, že jsem jako šťastná, jo, ale vlastně v určitých vlastně, když nehledím na to, koukám jako na to ten konkrétní den, že který jako si žiju, tak jsem vlastně jako šťastná, no, protože mě nemá co trápit. Můžu se zeptat, máš třeba nějakou medikaci na psychiku, nebo to zvládáš bez toho? Já jsem možná první 2 roky jsem měla, jo. Jsem byla Zoloft, Lexaurin a takovýhle věci, chodila jsem i psychiatričce a teď vlastně ty 3 roky jsem to v sobě neměla a ani myslím si, že nepotřebuju, no. A já vím, že se možná ptám úplně blbě, ale spíš? Dobře? No, jak kdy. Teď jsem zase v takovém divném spánkovém režimu, protože jsem měla před těma výsledkama, takže to prostě nešlo to moc dobře. Jo, to bych jenom chtěla dodat, že jsi byla 2 dny zpátky na, jak to říct? Pro výsledky na vyšetřeních. No. Ano, že jsi byla 2 dny zpátky pro výsledky, jestli se to nevrátilo zpátky, je to čistý, takže je mi jasný, že teď už se to tak neslaví po tom, co se to vrátilo 2krát, ale mám hroznou radost. A úplně, když jsem to četla, tak jsem mi chtěla hrozně brečet, takže fakt mám strašnou radost za tebe, že... Jo, no. Ale je pravda, že teď je to fakt jiný, no. Protože vím, že to neznamená výhru. Jo, že prostě vím, že to v tom těle je a že zrovna to tam teď, já nechci fakt znít hrozně, já si připadám, jsem hrozně taková jako skeptická, vlastně jako depresivní v tom, ale prostě ten život, jako to jsou ty zkušenosti. Já vycházím z té reality, která se mi děje posledních 5 let a vím, že mám zkušenosti, zatím moje zkušenosti taková, že se mi to vždycky vrátilo, jo. Takže já teďka tady nemůžu říkat, že to je úžasný, že prostě teď jsem čistá, jako je to super, jakoby v úzovkách máte zase o něco víc času, že jo, pomohlo, zase medicína mi zase teďka pomohla skvěle, což je bomba, dokázala mi to zbavit. Teď je otázka prostě jako na jak dlouho, no. Zatím se mi úplně neprokázalo, že by to mělo nějaký jako trvalý efekt. Ale každopádně jsou lidi, kteří prostě, jak to říct, už se toho nemůžou zbavit, že musí být třeba furt na léčbě nebo takhle, jo. Takže jako je super, že teďka
jsem oficiálně jako čistá a nemusím postupovat žádnou léčbu, což je vlastně jako obrovský dar a jsem za to ráda. Ale určitě nemám pocit, jako jsem třeba měla dřív, že už jsem zdravá a vyléčená. To už jako, to tak ne. To chápu, že s tím se špatně spí a že když je to těsně před těma výsledkama, tak je to jako těžký, protože ta hlava asi jede na 150%. Protože já si to vždycky, nebo jak to znám u sebe, tak to usínání je hrozně těžký, protože si prostě lehneš do té postele, jsi tam sama se sebou, se svojí hlavou a je to, vždycky to bylo jako pro mě nejtěžší část toho dne. No. Takže si samozřejmě vůbec neumím představit. Já jsem první rok musela usínat u televize, protože jsem furt musela mít ty věmy. A kolikrát jsem to vypla, že jsem fakt jako už skoro spala a začalo to, takže jako jsem fakt musela spát s televizí. No, a medituješ třeba? Nebo učíš se jako fungovat s tou duší? Snažila jsem se o to. Ale já jsem se naučila, mě teda jako s tím dost pomohla jako terapie. Že třeba si lehnu jako do postele a vím, že mám nějakou třeba ulpínavou myšlenku, jo. A já prostě se na ní podívám z vrchu a řeknu si, proč tam jsi? A co tě k ní vede? A analyzuju si to třeba půl hodiny, celý jako ten proces té myšlenky, proč přišla. A to mě vlastně jako, pro mě to je určitá forma, to jako není to meditace, ale je to prostě určitá forma jako všímavost sama se sebou. Ano, a víc jako chápání té mysle, no. Takže to mi třeba jako hodně pomáhá. A třeba mě to pak díky tomu třeba usnu. Počítání oveček trošku. Jo. Jak jsem se tam... Jasně, no. No a máš něco, co ti dělá velkou radost? Jako musím říct, že mi asi dělá radost jako život sám o sobě, jo. Jakože vlastně teď je to takový... Já miluji podzim, takže jsem ráda, že je podzim, že prostě mám své oblíbené období a jsem fakt strašně šťastná, že budu mít teďka 3 měsíce, jako fakt, pro mě je fakt jako listopad, prosinec, leden, to jsou takový pro lidi nejhorší měsíce, pro mě jsou nejkrásnější. Je to trošku depresivní období, no, ale pro mě je to prostě, mě ani nevadí, že je brzo tma a já mám ráda prostě, když je mlha, pro mě je to hrozně jako inspirativní a mně připadá, že nejvíc mi jede mozek a nějaká kreativita právě jako na podzim. A když je takovýhle jako počasí, takže vlastně... Mám to stejně. No já úplně dneska, to je strašný, Aničko, to je moje počasí. Jo. Ale jako já to chápu, já třeba mívám, že v létě musím být furt venku. Já mám pocit, že když svítí sluníčko, my to máme jak z domova naučený, že když svítí slunce, tak já musím být venku, protože prostě jinak já nemůžu být doma. Takže v momentě, kdy nastane tohle počasí, tak já si úplně říkám, to můžu odpočívat a můžu koukat na filmy, jakože, a miluji přesně koukat z okna, jako zapálit si svíčku. Ano. Takže v tomhle to chápu, ale zároveň... Je to moc dlouhý. To překlenutí toho období je pro mě jako trošku depresivní. No. Jo. Miluju to do Vánoc. A pak po Vánocích najednou přijde vlastně, takový to jako... Ty se těšíš na dárky. No, jasně. Ne, dárky ne, ale miluju takový to, jak všude to svítí, odmala to miluju. A pak najednou skončí ty Vánoce a já mám prostě 3 měsíce pocit nicotnosti. No jasně, no. Hele, a když jsme u tohohle hezkýho, já se zeptám asi možná na takovou těžkou otázku, co ti ubližuje? No, asi si ubližuju jako sama, že jo. Mám pocit jako mentálně, že občas jakoby se trápím něčím, čím bych jako nemusela a já jsem k sobě, na tohle musím zapracovat, já jsem na sebe dost přísná. To tady no. znám. Takže takže tady na tohle musím pracovat, protože mám pak takový jako vyčítavý myšlenky ohledně jako sebe. Já jsem začala dost jako řešit stravu a takovýhle věci. A vlastně jsem se teďka dostala do takové jako nepříjemné spirály, že já jsem teda vždycky nemám úplně dobrý vztah s jídlem, jakože už jakoby od puberty si myslím, kvůli jako přibírání na váze a takovýhle věci. Takže mám jakoby respekt z toho, ale teďka se tam dalo to, že věřím, že ta strava může pomoct jakoby tomu zdraví. A o to víc mě to vlastně stresuje, když udělám něco jako špatného. Jo? Už to není takový, no, tak potom přibereš. A teď si řeknu, takže sacharidy, cukry, no tak to je blbý, tak to prostě si zvyšuješ zánět v těle, jo, a to máš všechno hrozně nastudovaný. Takže jako teďka já jsem byla nadšená, že mám nový směr ohledně jako stravování, ale vlastně teď jsem ve fázi, kdy mě to strašně omezuje a jakože se musím jako hodně hlídat, no. Takže to bych ráda se tak jako netrápila. A kromě jsou trošku anorektický myšlenky. Já vím, vlastně. já mám, což znám jako i ze svýho
ze svého pocitu, ale chápu, že tam to máš vlastně na druhou tím, že to máš ještě skrze tu nemoc, jako že se bičuješ, že to nesmíš, abys nebyla nemocná. No, právě. Takže ono to je, já mám furt teda takový ty pocity, že nechci přibrat, to bohužel, i když prostě je to prostě ve mně už zakódovaný, to víš, to je něco fakt, je to prostě strašně jako silný. Těžko se jako to zbavit, nevím, mně to teda jako nejde. Ale plus tam mám ještě do toho, že dělám ještě špatně pro své tělo. Takže jsem teďka takový, jako že musím tady to nějak jako uhlídat, protože říkám, tyjo, dneska jsem měla málo česneku, jo. Jakože fakt takhle, jako já funguju a jsem z toho nešťastná. Říkám, ježišmarja, no tak co budu dělat, musím si dát česnek, jo. Protože já mám prostě nastudovaný antioxidanty a protizánětlivý věci a jsem teďka taková z toho trošku magor, takže musím být na sebe jako hodnější, no. Já vím, že jsme se o tom teď bavili na terapii a doktorka mi říkala, no vy totiž takhle přemýšlíte a změnit to je jakoby hrozně těžký. A je to jako kdybyste teď měla začít si čistit zuby levou rukou. A já jsem jí říkala, no to je ještě těžší, než si čistit zuby. A ona přesně to je jakoby najednou úplně tak nezvyk celý, vlastně musíš to celý zvědomit a fakt jít krůček po krůčku. Ale to neznamená, že příště, když si na to nedáš pozor, to vlastně jakoby už uděláš správně. Neuděláš, protože zase vezmeš ten kartáček do pravý ruky, když jsi pravák. Ale já vlastně s tou otázkou toho ubližování je něco, co tě jakoby s prominutím sere na tom, když teďkon jakoby seš, přesně jak jsme se o tom bavili, máš tu nálepku jako holka s rakovinou, že třeba někdo neví, jak se k tobě chovat, nebo je třeba přehnaně moc lítostivý vůči tobě, nebo pak je tady Dušek, který vypustí to, že za rakovinu si lidi můžou sami. To mi říká často lidi, to není jenom Dušek, ale občas takhle někoho potkám a vlastně mi to tvrdí a říkám, no co si budem říkat, a tu rakovinu si můžem sami. A říkám, jo, aha, takže je to 10letý dítě, ono stihlo si to. Takovýchhle ezo lidí je teď hodně, ne? Že se vyrojili prostě, že ví ten lék na to, že kdyby si vyrůstala prostě celou dobu tady to jsou možná ještě horší lidi, než ty, který mi píšou ty nenávistný komentáře, že tady si myslí, že jsou chytřejší než ty a že vědí a že znají nějaký patent, jo. Takže ty jsou úplně jako nejhorší, tady ty ezo lidi, kteří nikdy nebyli nemocní. Vidíš na ní, jako nechci soudit, ale když vidíš si fotky, řekneš si, no tak ty nemáš to v hlavě v pořádku. Ale jsou hrozně si myslí, jak jsou strašně jako vědomí a prostě jako chemoterapie, no tak to bych v životě nešla. Ublíží ti to? Je mi to nepříjemný. Jo, to je fakt nepříjemný, protože já si to jako nepřenáším jenom na sebe a říkám to, že to i ty ostatní lidi, jako, že to je prostě je to hnus, jako. Já bych je fakt chtěla ty lidi vidět, kdyby najednou řekli, tyjo, máte prostě tady rakovinu, je to úplně strašně vážný a musíte jít okamžitě na chemoterapii, nebo do týdne umřete. Mě by zajímalo, jestli najednou teda Máňa z Horní Dolní řekne, ne, nikam nejdu, protože mě vylečí zelený čaj mátovej. Ale já věřím, že některý lidi budou tak zmanipulovaný, protože jsou, že jo, jsem viděla Chris dokumenty v takových sektách, že oni jsou jako schopní ty lidi tomu věřit. Že mají tady nějakou svoji kartářku nebo někoho a prostě jako vykašlou se na to. Ale já si pak říkám, když to mě spíš fascinuje, že jsou jako, že má někdo dostatek odvahy to tvrdit tobě. Ano. Víš, jakože ty, která si tím procházíš po třetí a sedí tam někdo za počítačem a řekne prostě, ty to děláš blbě. Mě teďka naštvala paní, jenom jestli můžu, která mi napsala, že nechápe, že chodím na CTčka. Že CTčko je prostě jako hroznej hnus, že to jako, že se tam, já nevím, co tam všechno psala, že to je prostě hrozně špatný pro to zdraví. A já jsem si říkala, tyjo, jako dělá si ze mě jako prdel. Co mám jakoby... Ale já jenom, když to jako poslouchám, tak je nám asi jasný, že ty lidi ani nestojí za zmínku, ne? Ne, no jasně, právě, určitě. Mě to, jako... víš, já jsem se na to jenom ptala, protože vlastně jakoby mě zajímají ty hranice toho, kde už to je opravdu jakoby nebezpečný pro lidi, jako seš ty a další, kteří jsou opravdu jakoby nemocní. A hrozně mě to jako sere. Já vím, že nestojí za zmínku, ale jsou tu. No, a ubližujou. Ta otázka je krásná. Blbý je, že ty lidi se to nikdy neuvědomí. Nikdy nebudou poslouchat tenhle podcast. A nikdy. Jasný. Jako v momentě, kdy už jsi tak psychicky narušený, že někomu, kdo má rakovinu, napíše, že by, nebo že je po rakovině, že by neměl chodit na CT, tak co musíš mít v hlavě?
jako zabradlo. No ona tam právě nechce na to CTčko, protože by se ukázalo, že Aha, tam nic že to mám. Hele, Luci, zeptám se tě, ale ty už jsi na to asi trochu odpověděla, ale přesto, nenapadlo tě aspoň na vteřinu, že bys to zkusila nějakou alternativní cestou léčit tu rakovinu, nebo to vůbec nepřicházelo v úvahu? Asi v době, kdy jste intenzivně v nějaký jako léčbě. Myslíš, jako když jsem mimo léčbu, nebo když jsem přímo... Ne, v momentě, kdy jste dozvěděla ten verdikt, jestli tam je vůbec prostor na to říct, dáte mi chvilku, nebo ne, nevěřím, spíš jenom dáte mi chvilku, nebo jako můžu si to rozmyslet. Nebo... Já si myslím, že tady ta možnost tam asi je, ale... Prostě jako, tak moc chceš žít, že uděláš všechno pro to. No, já si myslím, že furt jako ta medicína je, jako možná neumí to úplně vyléčit, jakoby vyléčit tu nemoc, ale umí jako zmírňovat ty jako následky toho, co ta nemoc jako dělá, no. Takže jako vždycky podstupuju to, co mi jako doktoři řeknou a samozřejmě pokud ty budeš věřit, že když se prostě obklopíš kamenama, a že ti prostě něco dá, nějakou energii, tak to klidně dělej, ale u toho choď prostě na tu chemoterapii, no. Hele, a mě ještě pro mě zajímá, měla si dneska večer obklopím kamerama. Teď teda, sorry, se smějem, ale to je docela debilní otázka, nebo vážná. Měla si okolo sebe, našla si někoho v té nemoci, kdo třeba odešel už, kdo umřel? No, to je právě další věc, jo. Spousta lidí, spousta mladých lidí stále odcházejí, takže... Co tohle dělá s tou psychikou, když ty se s někým seznámíš, kdo má podobnou diagnózu jako ty a najednou tady není? No, fakt se jako o tom těžko mluví, no, je to strašný, jako asi nedokážu ani slovy jakoby vyjádřit ten pocit. Je to vlastně pocit určitý jako beznaděje vlastně, jakoby pro celou situaci i jakoby pro mě je to strašně jako nepříjemný, no. Ale zároveň mě to vlastně nutí, ta psychika, do určitý jako apatie až, jo. Že už jako to nedávám, protože už tolik strachu a bolesti a už tolik lidí okolo mě umřelo, že fakt jako... Nechci říct, že jsem jako bezemoční, to vůbec ne, ale ten mozek mi často vypne, jakože fakt mi to vypne. Chápu. Jo, že v ten moment je to úplně jako hrozně intenzivní bolest, úplně takovej šok a najednou jako ten mozek jako kdyby mi přepnul, protože už jako nemůžeš, to prostě nedáváš. Ne. Takže můj mozek mě jako brání tím, že to úplně jako vypíná, no. To v podstatě asi se děje i při nějakých traumatech, ne? Že ti najednou úplně... Jo. Hele, a celý tohle období s tebou prožívá tvůj přítel. Taky to asi pro něj musí být náročný. Bavíte se o tom? Jako sdělujete si? Je mi jasný, že mu asi neříkáš, jak se cítíš, jako že by on měl být pro tebe, ale chápu, že i pro něj to musí být hrozný tlak, protože on musí mít pocit, že furt musí být ten silnej. Byl třeba moment, kdy jste si sedli a kdy jste si o tom fakt upřímně jako promluvili, že ti řekl, mám o tebe strašný strach a nechci o tebe přijít? Adam funguje jako takový jako praktický jako sloup, nebo nevím, jak to jako nazvat, že on prostě se dostane do té role odvezu, přivezu, nakoupím, jo. Takže on není takový, že bych se s ním povídala 2 hodiny o mých emocích, jo, ale on si uvědomuje tu situaci. Určitě má spoustu svých jako vnitřních pocitů, že jo, strachu, to je úplně jasný, ale je mu jasný, že mě nebe zatěžovat svýma strachama, když vidí mě, jak já jsem prostě někde zlomená, ležím v posteli, tak určitě nepřijde, tak mi říká, že se taky cítí hrozně, jo, on se vždycky snaží být jako takový jako praktický, racionální, což myslím, že v ten moment je jako pro mě jako to nejlepší, protože jo, to je to, co potřebuji. Bazální věci. No, prostě potřebuji odvízt prostě na léčbu, potřebuji odvízt léčby a on to prostě jako udělá. Jak ty reaguješ vlastně na to, když, dejme tomu, ten partner je teda takovýhle pragmatik, tobě to v tu chvíli vyhovuje, ale třeba já jsem člověk, který je jakoby velmi empatický a jako celou dobu, i když, protože se neznáme, vidíme se tady poprvé, tak vlastně si mi tak jako v hlavě jde. Co by bylo už třeba jakoby moc, jestli, když ti řeknu, já sama nemám ráda takový to, ty jsi ale silná a statečná, tak hrdinka, ale to sama znám, jo. Ale co třeba pro tebe je prostě je nějaká pomoc, která je třeba už obtěžující, nebo pocit, který má k tobě někdo, který
Je to ta lítost třeba? No, jaká je ta správná reakce těch lidí, kteří tě potkají? To asi správná, nevím. Ne správná, ale ne, jaká je ti milá? Já rozumím otázce. No, musím teda říct, že jsou různý reakce lidí, který jako mám, nebo který jsem jako zažila. Některý jsou teda podle mě jako hodně mimo, některý jsou jako v pohodě. Chceme znát ty mimo. Jo, ty mimo, to jsou... Byla jsem to já! Mimo jsou takový ty, když za vámi někdo přijde, řekne jako, že s váma soucítí, že máte jako rakovinu a že mu na to prostě umřelo půl rodiny, jo. Jo, super. Takže to je jako, tady to v životě nepochopím. Ne, fakt jako na plnou hubu, jak to někdo může vyblet na vás. Vy teďka máte strach o svůj život, něčím si procházíte a poslouchat, že nikdo z rodiny na to umřel, nejde bože ještě na tu samou diagnózu jako vy, a pak prostě jako se s váma rozloučí a jde pryč a ve vás ten pocit zůstává týden, protože... Že tě poblije a jako, no, ale jako ono to fakt reálu takhle je, protože to pak jako ze sebe dostat jako pryč, to nepochopím tady ten, já ani nevím, dá si ty lidi nazvat jako empatický v něčem, co to jako právě není asi. To je opak, to je prostě... sobectví, to ti potřeba on říct, že mu ano, umřel. Ano, to je totální no. jako sobectví, no přesně, to je úplně jako opak toho, takže tady to mi přijde teda úplně mimo, děje se to hodně často, i v komentářích to mám, ježiš, to mě je líto, no mě na to umřela maminka, to je jako jsou velice častý komentáře tady to, a oni si myslejí, jak jsou strašně moc empatický díky tomu, nepochopím nikdy. No a pak je to, když přijdou ty lidi a začnou se extrémně vyptávat. Jo, že vlastně ta empatie nebo ten zájem o vás je tak extrémní, že začnou se strašně jako ptát na to. Že to mi taky není úplně jako příjemný. A přemýšlím vlastně, mně je asi příjemný to, když prostě někdo o tom ví, ale vůbec se mnou o tom nebaví možná. To je pro mě asi nejvíc jako osvobozující. Jakože si uvědomuju, že ten člověk to asi ví, ale úplně jako nejedná se mnou jinak. A to jsem úplně jako nejšťastnější. To je taková ta hranice, kdy ty víš, že na to téma můžeš vlastně zabrousit, ale až ty budeš sama chtít. Ano. A to je mi přijde úplně jako nejlepší, no. Vlastně zpětně se ti omlouvám, že jsme teda potom takhle mluvili hodně, ale taky ti za to moc děkuju, protože myslím, že to spoustě lidem pomůže. Takže teď už se budeme bavit jenom o focení a o kreativních věcech. Chystáš nějaký novinky, tak nám ještě řekni, co dneska nám... Co jsem mu dneska chtěla říct? Já mám teďka jako... Plánujeme podcast, já teda už mám s podcastem asi bohatý zkušenosti, bych řekla, protože jsem měla svůj Lucie podcast, jo, a myslím, že jsem vydala tak jako možná fakt třeba 100 rozhovorů, jo, takže jako myslím si, že už jsem jako trošku taky jako v těch rozhovorech jako trošku ostřílená, ale každopádně jsme se sešli s Berenikou Suchankou, což je herečka, zpěvačka, a nějak jsme si sedli lidsky a rozhodli jsme se, že vlastně budeme dělat taky jakoby vlastní podcast, jenom jako my dvě holky, občas si někoho pozveme a bude to právě taky jakoby o tom duševním zdraví a celkově chceme, že ono spousta lidí, co teďka jako tvoří, je to všechno hrozně jako vyhrocený, extrémní, buď se tam někdo snaží být extrémně jako zajímavý, nebo prostě jako šokovat a my právě chceme být jako naprosto přirozený, autentický, normální a není co jako nehrát a chceme vlastně jako ukázat náš pohled jako na věc. Takže budeme mít nový podcast Nádech. A já fotím, že já jsem fotografka, ale taky bych ráda už jako když to řeknu blbě, já jsem se prostě za tu dobu jako nafotila vlastně všechny, koho jsem chtěla, jo. Jasně. Takže pro mě, už já jsem ve fázi, mě by teďka focení bavilo v tom, kdybych se vymyslela nějaký hodně zajímavý projekt, se kterým bych se jako realizovala. Ale samotný focení... Už tě nenaplňuje. Ano, úplně. Naprosto, říkáš to přesně tak to je. A mě by fakt jako bavila ta cesta jako těch rozhovorů, moderací a takovýhle jako různých věcí, hrozně mě baví humor, takže bych chtěla jako bavit nadále sebe a ostatní, takže v tom vidím jakoby pro sebe cestu, že mi přijde, že tím focením se vlastně tak jako nevyjádřím tak, jak bych potřebovala. Jako něco nafotíš, jako je tam vždycky tvůj rukopis, ale ráda bych jako intenzivnější dávala víc něco ještě jako ze své osobnosti. Což děláš na Instagramu. Já tě hrozně ráda sleduju a strašně obdivuju za to, jak se nestydíš. Já úplně si říkám, ježišmarja, to bych taky chtěla, ale hrozně se stydím. Takže pro mě jsi velká inspirace i v tom studiu. Takže jen tak dál. Já se těším na další tvé příspěvky. Sledujte. Jsi tam jako Lulu. Lulu. Já jsem dneska Delulu.
Lucie Plifa. Ne, počkat. Jak Lucie Leva, podle mě. Jo, ne? no dokonce, tak jo. Myslím si, že jo. Lucie Leva, no. Já mám ještě poslední věc, kterou vlastně vůbec nevím, jestli to právě nebude ten komentář mimo, No. ale já jsem tě jenom chtěla říct, že působíš naprosto zdravě pro mě a že Že jsi živá víc než kdokoliv jiný. přesně tak, že jsi živá víc než spoustu lidí, který známe, nebo třeba Monika, ale že opravdu bych to vůbec neřekla. Nevím, proč ti to říkám, ale měla jsem tu potřebu ti to říct. Děkuju. A hrozně ti fandím, přeju ti, ať další výsledky jsou zase dobrý a budeme ti všichni držet palce a moc děkujeme, že jsi na nás udělala čas. Já děkuju, bylo to moc příjemný. Děkujeme. A my se s vámi těšíme u příštího dílu podcastu Jste normální?